Sedm krásných nových elektromobilů mají ve svém vozovém parku Rychnovské sociální služby. Získali na ně více než 90% dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj. Budou sloužit pro pečovatelskou službu. To znamená, že na přepravu zaměstnanců nebo pečovatelek do těch domácností, kde se budou starat o ty klienty, předpokládáme, že půjdou do těch obcí, aby jsme se dostali, dostali víc od Rychnova, aby i tam se služba trošku zaktivnila a aby pro nás ten dojezd nebyl tak drahý. Hodně záleží na tom, za, za kolik máte hodinu. s tím, že vlastně pohybujeme se do koruny nákladů na provoz vozidla proti klasickým palivům, kdy se pohybujeme mezi 3 až 6 korunama pět nablízkaných osobních vozidel a dvě dodávky. Kapacita baterie je zhruba 40 kW a na jedno nabití auto ujede asi 320 km. Když se ten domov stavil pro seniory, tak už se počítalo, že tady budou jednou elektromobily, nevěděli jsme, že tak rychle. A je to vybavený, je tady šest dobíjecích stanic, bude ještě přidělaná sedmá. V podstatě každý auto bude mít svoji zásuvku a přes noc budou vždycky dobyty, aby druhý den ráno mohli vyjet do terénu. Sociální služby o dotaci usilovaly dva a půl roku. Elektromobily stály celkem více než 6 milionů korun. V oblasti sociálních služeb si zatím nejsem vědom toho, že by něco takového bylo v králohradském kraji, nicméně myslím si, že je to vynikající inspirace pro všechny další, včetně našich organizací krajských. Vozy začnou zaměstnanci používat hned, jak dostanou SPZky. Sice je možná, na silnici neuslyšíte, za to typicky červenou barvu určitě nepřehlédnete.